Lidi, vítám vás jeho videa. Dneska tady jsem společně s Vojtou. Čau. A dneska to budou otázky na Vojtu. Na jeho videa. Takže, pamatuješ si, jak si točil díl první Kristián Schovka? No. Bylo to fake, že jestli věděl, že budeš podvádět, nebo to nevěděl? Nevěděl to. A na konci to zjistil, nebo ne? Až jste to dohráli? Ne. On to podle mě zjistil, až jsem vydal to video. Jo, takhle. Jak jsi točil to video z OG Fortnite s Kristianem? To byl jeho nápad nebo tvůj nápad? Byl to jeho nápad, to se musím přiznat. A je to podle tebe stupidní nápad nebo dobrý? Já bych řekl, že je takový v midu. Jo, takže... A označoval jsi Kristiana kolikrát na tvých videích? 0krát? Ani jednou? Ne, mě to vypadlo z hlavy. Já jsem to vždycky chtěl udělat, ale potom jsem na to zapomněl. Plánuješ nějaký speciál za 100 odběratelů? To je tajemství. Jo. Ale něco plánuju, ale neřeknu vám co. Takže nějaký speciál to bude. Jo. Ale neřekneš jaký. No, to je tajemství. Počkej. Chvilku počkejte lidi. No tak mezi tím si s váma budu povídat já. Tak. To obíčko, kdybyste se ho chtěli zahrát, tak se jmenuje Hard Oby. Vojto, už jdeš? A kdybyste chtěli na Vojtový kanál, tak ho označím v popisku. No Vojta už jde, takže... Jsem tady. A potom? No. Nebo proč jsi neudělal speciál za 50 odběratelů? To ještě nebyl takový můj milník. Jo, takhle. Já jsem chtěl udělat až za 100, za nějaké velké číslo. A budeš dělat... Aha. A budeš dělat třeba speciál za 150? Já udělám asi po stovkách, že za 100, 200, 300 a tak. 1000, já chápu. Jestli budeš mít někdy 1000. Snad jo. Jo, a lidi, natočil jsem zrovna nové video, kde jsem ukazoval obrázky, co jsem nakreslil do deníku, určitě se podívejte. Jako, jestli chcete, nemusíte se dívat, ale my vás nenutíme, ale můžete. Jestli chcete, já vás nenutím. Tak, asi jedna z posledních otázek. Proč natáčíš nejvíce videí na tom tvojem hlavním účtě? Proč ne třeba na tom, kde máš podobný skin jako já? Takže já točím na obou videí, na obou. Ale proč točíš na tom víc, mě zajímá. Na jakém, jakože Robloxovém? Jo. Netočím tam, jako točil jsem tam hodně, no. Takže já natáčím na tom a i na tom, je si vždycky něco to. Jo. A druhý díl Schovky, to už bylo naplánované, nebo ne? Nebylo. Takže Kristián o tom taky nic nevěděl. Ne. A na konci se to taky nedozvěděl. A máš rád své odběratele? Ne, počkat, sorry, jsem se spletl, jo, dozvěděl se to na konci. Jo, no, to je... A máš rád své odběratele? Jo, 100%. A otázka, vyjde nějaké video s tvojí ségrou? To nevím kdy, ale to bude asi nějak třeba v roce 2026. Až tak pozdě? No, teď ona je ještě malá docela. Já bych to dal, že třeba 3.
3.11. třeba, to je jedno. Jako, a máš nějaké plány do budoucna, že by si přestal hrát Roblox? To ještě nemám. Takže zatím ne. Na zatím nic. A baví tě to točení videí? Jako jo. Říkáme pravdu, Vojto. Však říkám pravdu. OK. Jenom když třeba vydám 3 videa za sebou, tak už mě to potom docela přestává bavit. Nebo 2 videa, ne? No prostě 3 videa za den max vydávám a někdy nevydávám vůbec, protože jsem... Já vydávám většinou 2 nebo 3. A teďka asi budu často aktivně vydávat videa, jako nechci vám nic slibovat, ale možná se to stane. Takže teďka. Kdo je tvůj nejoblíbenější youtuber? Já mám hodně oblíbených youtuberů. Vyjmenuj tvého nejoblíbenějšího jako nej. Tak hodně se teďka dívám na Royalty Family, takže asi to. Já mám nejradši třeba Rydera, ale to je jedno. No a nebo Ryder ještě. Tak a teďka půjde poslední otázka. Co je tvůj cíl udělat videí? Jako jaký cíl? Kolik chceš mít videí do konce roku natočení? Aspoň tak 200. 200? Tak snad se ti to povede. Tak, počkat. No, spíš 150. Takže tohle byla poslední otázka, tak pro další zajímavé videa, jako jsme natočili dneska, tak dejte 10 lajků a natočíme druhý díl, takže čau. Čau.